Ahoj děti, podíváme se na stranu 45 a dokončíme zde dělení se zbytkem, kterým číslem dělit číslem 10, bez zbytku můžeme pouze násobky čísla 10, které to jsou 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. To vypadá velice lehce, takže cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte. Ano, budeme dělit deseti čísla, která ale nejsou násobkem čísla 10. Takže na první příklad si vezmeme na pomoc číselnou osu. 47, 47, děleno deseti, nejbližší, nižší, nižší, jasný, násobek je 40, vydělíme 10, rovná se 4 a zbytek buď ten vypočítáme buď 47 bez 40, nebo si řekneme 40 a kolik chybí do 47 a 7. Tak tohle si myslím, že budeme zvládat bez číselné osy. 63 děleno 10 rovná se nejbližší nižší násobek. 60 děleno 10, jasný. 6 zbytek 3. 88 děleno 10, nejbližší nižší násobek. 80 děleno 10, 8, zbytek 8. 35 děleno 10, nejbližší nižší násobek čísla 10, 30 děleno 10, 3, zbytek 5. Tak, to byla moje ukázka a teď vy a zrovna říkejte výsledky. 92 děleno 10 rovná se 9, zbytek 2. 19 děleno 10 rovná se 1, zbytek 9. 76 děleno 10 rovná se 7, zbytek 6. 30 děleno 10 rovná se 3, zbytek 0. Tak, to byla ukázka řešení pro jistotu. Máme, kdyby náhodou. Někdo nerozuměl, tak ještě je tady sloupeček C, ale já si myslím, že dělení se zbytkem číslem 10 je tak lehký. No.